Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Raška. Desinfekce, pane Raško? Přesně tak, to je úzký profil. Jste zlatý, že jste to přinesl. Slyšel jste ji? Slyšel, aby jsme neporušovali předpisy pana ministra. Ano. Pana Babiše. Ale slyšel jste, ona přišla od Italů rovnou. No, a já zase jsem přiletěl z Ameriky. Já vím. To je taky tam stav nouze, jo. Či... A tam to teprve začíná, ne? No, tak začíná, no. Ale počkejte, já tady chci, protože jsem si říkal, že to je tak komplikovaný, vás stručně jak si představit, tak jestli dovolíte, já bych použil sice nekvalitní, nicméně zdroj z Wikipedie, když tak mě opravíte. Ano. Karel Raška, českoamerický lékař, molekulární virolog a genetik, imunolog, imunopatolog. Na začátku profesní kariéry působil jako biochemik. V roce 2010 mu bylo uděleno vyznamenání medaily za zásluhy prvního stupně od prezidenta republiky. Působí jako předseda celosvětové společnosti pro vědy. To už ne. Už ne? Už 8 let ne. To škrtnem potom. Právě. A je čestným členem učené společnosti České republiky. To ano. A od roku 1993 čestným profesorem molekulární biologie a zahraničním členem vědecké rady 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy v Praze. A v roce 1995, 1998, 2000 a 2004 byl zařazen mezi nejlepší lékaře Spojených států. A každý rok synzen, od té doby, každý rok, ještě naposledy v loni. No to je obdivuhodný. No to nevím, no. No ne, to je úžasný. A do toho je třeba přičíst, z jaký jste rodiny, protože váš pan otec byl světový epidemiolog, jestli to říkám správně. No. No a zastavil ty Neštovice. No ano, tak to si vymyslel, no. Tady je pan otec. No, ale víte co, já ty Neštovice absolvoval ještě, jako malej. No Černý ne. No Černý ne, já plany, takový ty, plany. Že jsme stáli celá rodina a natírali ano. Nás tím bílým pudrem. No jo, to byly Planý Neštovice. To byly Planý. Ano. Ale tyhle ty, ty byly Černý, to je něco smrtelně nebezpečný. No tak na to umírali miliony lidí ročně, že? Miliony lidí ročně. A ono se mu vlastně povedlo, že během 10 let se to úplně eliminovalo no na celém světě. Ono se mu povedlo, že přesvědčil Bílý dům prezidenta Johnsona to dát peníze. Aha. A vypracoval plán té eradikace. No a to a se skutečně po 10 letech povedlo. No tak on je velký vědec s velkýma zásluhama. Měl bohužel tu smůlu, že v rámci komunismu se tady jeho jméno tolik neoslavovalo, jak se patří, ale... No tak on nedostal ani penzi. Starou. Já vím, to jsem čet, to mě přijde fascinující. No on tak, byl... soudruzi se postarali. No a vy jste odešel v roce 68? Ano. Vy říkáte sám, že jste čekal, jak dopadne mobilizace, jestli bude, nebude? Ano. A když nebyla, tak. Takže jste... Tak jsem odešel. Takže jste odešel. Ale řekněte mi tak, to jsme si tak jenom stručně vás uvedli, vaši obdivuhodnou kariéru, ale teďko, vy tomu dobře rozumíte tady, té problematice virů a koronaviru. Živil a to... jsem se tím celý no. život. No. Tak v jaký jsme teď fázi, pane? No tak jsme ve fázi... Začínající. Tady u nás, samozřejmě, páč, těch 41 případů, to nic není zatím. Ne, no už je 58, myslím. Už jen teď, už od té doby, no, no tak to jsem tam čekal, že jo, když se to odehrávalo, no. Když jsem odcházel z domu, to bylo. No. Na 40, no tak ta opatření, já myslím, že jsou důležitá, si myslím, že pomůžou. Oni lidi mají trošku tendenci to zlehčovat, protože se občas objeví informace od někoho, kdo to absolvuje, že to není nic hroznýho. No tak samozřejmě máme veliké štěstí, že všechny ty případy, které zatím máme, patří do té skupiny, že je to velice lehký průběh. Lehký průběh. Ano, ale to může být náhoda statistická, že? Poněvadž v Itálii to tak není, že? Není. No, já jsem někde zaznamenal, že to často doprovází oboustranný zápal plic, nebo co? No ne, tak samozřejmě, to je tím, tou komplikací, na kterou ty lidé umírají, aha. Je něco, čemu se říká severe, jako těžký respirační distress syndrom. Aha. K
který ty lidi zabije, a to má velice charakteristické patologické změny v plicích. Proto ty lidi se musí dostat na respirátory. Aha. A kde ty respirátory nejsou, tak to pak špatně dopadá. Že jo? Čili důležitá věc je, aby nevznikla fáze, že moc lidí najednou nemocných. To samozřejmě. Poněvadž potom to přetíží ty možnosti ten systém. Té zdravotní péče. Pak tady je těch ventilátorů dost, je jich asi 20 na 100 000 obyvatel. V Itálii je prý jenom asi pětina. Aha. Takže proto to tam jako tak dopadalo špatně, ale zatím tady snad někdo podle těch zpráv, které slyším ve veřejných sdělovacích prostředcích, na těch ventilátorech nikdo nebyl. Zatím. Vy jste ve styku často s těma virama, s těma bacilama, lidově řečeno? Bacilama jsem, ale to se dělá se to většinou v těch laminar flow hood, jakože tam ten vzduch běží tam a ne ven. Spíš jsou s nima ve styku ti lékaři na těch ambulancích. Že jo, ale ty lékaři taky, to jsem se chtěl zeptat, jak ty se mají chránit dneska, no, že tam chodí? Roušku, že jo, nosit, jo. Nebo nosit respirát. Ovšem, ona je potřeba ta anamnéza. Že jo. My jsme měli zatím v nemocnici ty podezření, tomu se říká pacient, který se vyšetřuje patient under investigation, nebo PUI. Jo. Tak jsme měli tři a nikdo z nich se nepotvrdil, všichni, v podstatě ta anamnéza byla čínská, jako přicestovali. No a teďko, oni o tom píšou, že už zmutoval, že už jsou dva nebo co? Ano. A co to znamená, že zmutoval? No, znamená, že ten virus je parazit, který žije v buňkách. Ano. A on používá metabolismus buněk, které infikoval, jako mechanismus, kterým jim umožňuje se rozmnožovat. Aha. A během toho on často změní některé ty úseky té sekvence té RNA, že jo, té ribonukleové kyseliny. Ani. Čili tam dochází k určité mutaci a ta mutace může změnit jeho vlastnosti. Takže například jsme se doslechli, pokud jsou ta data správná z Číny, že ten nový virus, ten modernější, ano. Takže ten tam už ty 2 metry nestačí. Jo, že 4 metry. Čili další mutace bude 6 metrů. No tak to asi ne, ale poněvadž on zase tak daleko nedosáhne. Když se tak kašle, tak ono to tak neletí, ale samozřejmě ty věci se mění, no. A já jsem někde četl. A vydržej na některých površích dlouho. No, řekněte mi, a jaký teda je ten průběh teďko? My máme karantény, děláme všechno pro to, aby se to nerozšířilo v masivním množství. A teď budeme čekat, až on jako odžije, nebo co? No, zatím tyto epidemie vyhasly. Vyhasly. Samovolně, po určitý samozřejmě době. Jako chřipka je sezónní, ano. V létě se to zlepšuje zpravidla, že? Tak tohle je stejný? Tak to očekávám, že to, já si myslím, že to tak dopadne. No co, kdyby se zjistilo, že tenhle nevyhasí? No tak samozřejmě ten problém je, že se ukazuje, že ten virus u těch lidí, kteří jsou už zcela zdraví, někdy se v nich ten virus najde. Další zprávy jsou Japonská, že ty lidi mohou tu infekci dostat znova. Znova? No tak to tam nějaké případy byly, o kterých se píše. Do jaké míry je to naprosto spolehlivé, to nevíme. To nevíme. To všechno budeme vědět až po nějaké době. Až bude po všem. Až bude po všem, pravděpodobně. Pak ale, se to všechno zpracuje. Že? Ale obdivuhodný je, jak vy mluvíte česky, to je obdivuhodný. No tak jsem se tady narodil. Já vím, ale spousta. Jsem tady do školy. Já vím, ale spousta lidí jsou, tak si všimněte, hokejista je 5 let v Americe, tak, a dobrý den, tak jo, tak ale co pak já, ale já mám dva syny. Máte dva syny a oni prý mluví oba česky. Tak. No ale hlavně ten, co se tam narodil, no. Tak ten tady pracuje. Ten tady pracuje, já jsem to Čeč. No, ten učí na Karlově univerzitě. No. Na univerzitě. Na univerzitě, no. A prosím vás, tohle je váš pan. To je můj otec, ale to jsou mý syn, dva synovcové.
To je váš pan otec. To jsou fake news, víte. Fake news. Ano, toto jsou fake news, jak se ukázalo na internetu. Aha. To jsou synové mého bratra. Aha, to jsou synové vašeho bratra. No ale váš bratr i vaše paní, vy jste všichni jaksi v té lékařské vědě. No ne, můj bratr není lékař, ne? On je biofyzik, on je sice profesor na lékařské fakultě. Na lékařské fakultě? On je biofyzik. Ale vaše paní je? No moje manželka je profesorka lékařka, jo, imunoložka. No tak se ohlednutím na toho pana otce ještě, vy tam už celý generace se věnujete vlastně i blízko. No tak dědeček, můj byl taky lékař a taky. Jeho žena, babička byla taky lékařka. To je pozoruhodný. No. Ale ještě s tím vynikajícím výkonem, co máte. No tak výkonem, tak to nevím o výkonu. No tak pan otec i vy, že jo, s dovolením, to je ohromně úspěšná kariéra, co máte, a on je vlastně velmi slavný ve svém oboru. No tak otec, samozřejmě otec byl číslo jedna ve světě, ve svém oboru, v minulém století. No já vím, ale tak to počínání vůči němu bylo krutý tady v rámci těch poměrů. No tak bylo, no, bylo. A nikdo není prorokem ve své vlasti. Ve své vlasti. No a vy jste střídavě ve Spojených státech a tady. No tak já jsem většinu času ve Spojených státech, ale často sem jezdím. Mám to tu rád, no ale je radost být Čech. Je? A tak, když sem přijedete, tak jdete si na pivo třeba? Samozřejmě. Jo, no a kam jdete na pivo? No tak já zpravidla chodíval jsem na závěrku, tam blízko, co zavřelo. Takže dneska jsem si dal pivo na Mariánce. Na Mariánce. Restaurace, byl jsem a dáte si třeba i české jídlo? No samozřejmě. No. No tak jste výhradně český. No, tak vy jste vlastenec s každým coulem. No to ne, no tak se si nebudu dávat tady steak, že jo. Tak. Jo, to chápu. Mám doma tlustší. Jo. To, doma teda v Americe. To chápu. No, ale teďko ještě abych se vrátil tady k tomu hnusnému koronaviru. Ono se pořád spekuluje, jak dlouho to bude trvat, jak dlouho to bude trvat. Tak jaký je váš tip takovej bajvokovi? Já vím, že se to těžko. Já si myslím, že pokud nedojde k nějakému maléru, takže to v létě vyjasne. Že bude pokoj? My doufám, myslím si, mohu se mýlit. Zatím jsem se strefil v těch svých předpovědích třeba tady a tak dále. No budeme doufat. No budeme doufat. A vám bych strašně moc chtěl poděkovat za vás, ale i za pana otce. A i za vaši paní a za celou vaši rodinu, co všechno jste udělali nejen pro lékařskou vědu, ale i pro Českou republiku. Děkujeme. Pan Karel Raška! Dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi v dalším karanténním díle zase nashledanou. A teďko vám ještě zaspívá Matěj Rupert. Thank you.
and I was at your feet. I didn't feel the danger, and I feel the heat. The look in your you think